No nazdar, koho to sem do háje vedeš? He. Je to můj hezký kamarád. Nic moc. Chtěl bych... Zadrž. Pokud promluvíš, kamaráde, pamatuj, že u nás je každý i nějaký hloupej osel. Za svá slova zodpovědný. A teď, co tu sakra chceš? Kupovat a prodávat. Myslíš si, že se můžeš jen tak přijet prodávat a nakupovat? Musíš si na to udělat papíry. A ty tady u nás nezískáš. Proč bych si na to měl udělat papíry? Protože je to prostě zákon. Tak nečum. Pojď, možná ti dokážeme pomoci. Jestli si myslíš, že nedokážu ty papíry sehnat ilegálně, tak seš úplně mimo. Mám kamarády na vysokých místech, stačí lusknout a mám cokoliv. Pokud mi nedovolíš tady prodávat, tak budeš mít problém. Můžu si vás stejně všechny koupit. Smrad. Obětuji jeden stánek s hamburgerama, je to jednoduché. Prodávat a nakupovat. Chtěl bych tu prodávat kvalitní čínský boty. Tak boty. Hele, na boty to fakt nevidím. Ještě čínský. Na boty to fakt nevidím, ale mohl bys prodávat třeba bikiny. Víš, co to je, ne? Ale nemáme tu moc stánku s botama. Ty už sakra sklapni. No, bikiny. Musím uznat, že bikiny nejsou špatný nápad. Ale ty boty jsou fakt levný, hodně. Co ti sakra jde? Čínský boty. Tam dole jich najdeš dostatek. Promiň mi to, budu prodávat bikiny. Přijdeš sem jako vagabund a chceš prodávat čínský boty, šmejde. Do háje, co si sakra myslíš? Že ti na to dám papír s hvězdičkama? Od lidí jako ty už nebudu nic kupovat. A už vůbec ne nekvalitní čínský boty. Za 50% nebo čtvrtinovou cenu. Víš, kdo jsem? Jsem tvoje máma!